Teď vám řeknu pár výsledků ze včerejší sobotního kola. Jeseník doma porazil Opatovice 2-1. V první akcíně Bělkovice porazili Řetězárnu Česká Ves 6-0. První ve třídě Zlaté Hory prohrali doma s Novým Marínem 2-3. A Písečná deklasovala Sudkov 5-0. V okresním přeboru Bernardice Lipová 3-0. Davorník Česká Ves. Dačkov 1. Mikulovice Černá Voda 3-2. Stará Červená Voda Vítnava. Nechoďte moc daleko, chce zase slyšet. Sobikovice prohrali doma s Kojeticema 0-4. A Vapena porazila Bankov Krašt 4-3. Ještě bych chtěl všechny diváky upozornit, že bez dnešní lístky a vstup ze vstupného je slosovatelné. Budeme losovat cenu. Takže je nezahazujte. Vojtěch,
Polisa, già te lo dico,
Dobrý. Hey, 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 hey
Ať ho tam hodí za branku. Hodíte! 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 Hodíte!
Co mi se všechno hodili?
A mě to nezajímá, a máš to. Thank you.
Tak se bude.
těžko říct. Tak když to je pryč, tak se s ní obrátíme. Ale už si prdě na to neodpadí. Pojďte kluci, dáme ho! Zulová, dáme ho! Pojďte, pojďte! Gola! Pojď tam! Pojďte, ale Jo, a já!
skončil první poločas za stavu 1-2 pro hosty. Yeah.